Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a jak už jste si mohli z názvu všimnout, tak dnešní video bude teda týdenní vlog. Rozhodla jsem se natočit vlog, jelikož je dneska pondělí, tak jsem si říkala, že natočím tenhle jsem týdenní vlog od pondělí do pátku. Doufám, že na žádný den nezapomenu, nevím, jestli mám dneska úplně natáčecí náladu, ale říkám si jako, že se to nějak zvládne, že bych chtěla natočit prostě týdenní vlog, měla jsem to v plánu už třeba od soboty. Říkala jsem si, že až bude pondělí, musím natočit týdenní vlog. Takže tady máte týdenní vlog, doufám, že se vám týdenní vlogy líbí. Pokud se vám týdenní vlogy líbí, tak sice jsme na začátku videa, ale rovnou tam hoďte ten like a tím mi dáte vědět, že máte rádi týdenní vlogy. Jdu vám teda ukázat, co mám ke svačině do školy a k snídaní mám ovesnou kaši, 30 gramů ovesných vloček, to bylo odměrka spíše, já to nevážím, dám to podle odměrek, takže 30 gramů cca ovesných vloček, 30 gramů proteinu kokosovej, kokosová příchuť, kiwi, ananas a cashew máslo, miluju cashew máslo od Lifelike, pak mi tady ještě přišel balíček, takže vám teď možná ho ještě ukážu, protože jsem stala docela brzo. A teď jako nemám moc to dělat. No a pak je svačeně tady mám teda kajzerku s mělněným semínkem, nebo jak se jmenuje, namazala si mi žerve, dal jsem tam nějaký 45% plátek ajdemu, salát a k tomu jablko. A teď si teda ještě půjdu vypít kafe. Tady jsou teda ta ořechová másla, která mi přišla, myslím, že v pátek, nejsem si úplně jistá, ale chtěla bych vám je ukázat, protože já si myslím, že nejlepší másla jsou právě od Lifelike a v popisku pod tím vlastním videem najdete i slevový kód, takže pokud si chcete nějaký ochutnat, který vás třeba zaujalo, nebo máte rádi oříškový másla, nebo pokud jste je nikdy nejedli, tak samozřejmě mrkněte a nějaký si vyberte, protože za tady ty másla můžu dát fakt ruku do ohně, jakože jsou fakt výborný a můžu je jenom a jenom doporučit. Začala bych teda tady tím třeba. A to je cashew máslo. Dnešní si nejsem si dala taky cashew máslo, ale myslím si, že s kouskama křupavé. Já mám teda radši to jemný, ale i to křupavý je právě že dobrý. A to bez kousků mi teda chutná asi trošičku víc, ale musím říct, že mi to je tak nějak jedno, jestli to v sobě máte křupavý kousky nebo ne. Ale objednala jsem si teda spíš takhle bez kousků. Pak tady mám mandlové máslo, které jsem teda dlouho neměla. Tady máte opět nutriční údaje a hlavně si všimněte, jak to má prostě strašně krásný obal. Fakt teď mají tak krásný obaly. Oni předtím měli trošičku jiný, ale teď jsou takový hravý a mě se strašně líbí i ty obaly. A myslím si, že pokud si dáváte třeba nějaký snídaně, tak si můžete dát i do tady té misky, protože ona je docela velká. A myslím si, že pokud byste si do ní dali třeba ovesnou kaši, takže by se vám tam třeba nějaká menší porce vešla, nebo takových 15 gramů ovesných vloček s proteinem. Pak tady mám teda arašidový máslo smooth, to úplně miluju, doporučuji ochutnat jakýkoliv. Za mě určitě můžu doporučit ochutnat arašidový máslo, protože to je úplně ta nejlepší mňamina. Tady máte opět složení a nevím, jako který by řekla, že je moje nejoblíbenější, ale za mě asi to arašidový máslo, protože já mám strašně ráda i arašidy, takže za mě by asi zvítězilo arašidový máslo. Pak tady mám teda jenom vánoční edici, kterou jsem možná měla jíst během Vánoc, ale to teda nevadí, já ji mám prostě strašně ráda, já si dám klidně i v létě, mě to jedno. Ale je to vánoční vanilkový twister. Tady to máslo, pokud má ještě na webovkách dostupný, protože právě je to jenom při Vánocích, nebo o Vánocích, ne při Vánocích, tak se určitě objednejte, protože to vám bude chutnat. To si fakt zamilujete, pokud jste milovníci oříškových másel, tak tady to si zamilujete, protože to je oříškový máslo. Chutná to jako vanilkový rohlíček. A jsou tam jakoby zároveň ty oříšky, zároveň je to sladký. A fakt můžu jenom doporučit. Je strašně dobrý a mě právě strašně moc chutná, takže jsem si objednala i takhle po Vánocích. No a poslední tady mám teda máslo, které jsem se sama navrhla. Můžete vědět, že má opět nádherný obal a jak říkám, ty obaly jsou strašně krásný. Pojmenovala jsem ho kačí, protože mě tu dobu zrovna nic jiného nenapadlo. Tam můžete vidět nutriční údaje. Jelikož jsem se ho namíchala, tak jsem tam teda dala tady, můžete vidět složení druh krému arašidový krém jemný. Pak si páň jsem dala liofilizované maliny 10 gramů a jako dochucení jsem dala 5 gramů z kořice. Je to pak opět hodně sladký, je tam cítit to z kořice a ta kombinace mi minula, když jsem se ho dělala poprvé, tak mi strašně chutnala. Za mě můžu doporučit, pokud máte radši i třeba sladší oříšková másla a zároveň tam cítíte oříšky. A poslední, co mi teda ještě takhle přišlo, tak jsou, je tady ta teda Apple Cinnamon tyčinka, opět nádherný obal. A tu Apple Cinnamon mám strašně ráda, protože jablko a skořice je prostě nejlepší. Tady opět můžete vidět na 100 gramů, to má 160 kalorií. A ta tyčinka je složena především z datlí, jablečný prášek a pekanové ořechy a skořice. Je to fakt dobrá ta tyčinka, mají tam celkově dobrý tyčinky. Takže pokud tam budete objednávat, doporučuji nějakou vyzkoušet. Zároveň, když nakoupíte za nějakou částku, tak vám na konci objednávky skočí si, že si můžete vybrat jednu tyčinku za korunu, což si myslím, že je taky skvělý, protože jakmile ji ochutnáte, tak budete chtít jich mnohem víc než jenom jednu. Protože třeba tady tam je strašně moc chutná, jak je taková sladká, zároveň zbožňuju, ale zbožňuju fakt datle. Takže doporučuji vyzkoušet.
A teda balíček mi teda přišel v rámci dlouhodobé barterové spolupráce, takže jestli se Lifelike kouká, tak jim tímto děkuju. Už se těším, až si ty másílka dám, protože jak říkám, já všechny miluju. Objednala jsem si asi moje nejoblíbenější příchutě. Opravdu tohle je moje nejoblíbenější příchuť, kterou mají každý, prostě každý den, ať už tam jdete v létě, v zimě, na Vánoce. Pak ta mandla, ta bych dala asi třetí místo, druhý místo bych dala asi těm kešu. Pak tohle z toho mám úplně ráda z takový tý twister edice. No a pak tady ten, co si můžete navrhnout sami, tak teď ho mám teda po druhý a musím říct, že mi to takhle zachutnalo. Takže proto jsem si to navrhla zdova. No a teď už pomalu budu mířit do školy. Ukážu vám teda dnešní outfit. Bunda je teda z MyProtein, svetřík už mám delší dobu, ale myslím si, že je z CAčka. Džíny jsou teda z New Yorku a boty jsem si teda nedávno kupovala v Deichmannu. Po třetí hodině, tady je špatný světlo, lepší. A my jsme s mamkou teda byli nakupovat, s holkou jsme se vrátili, nějakou dobu jsem teda byla na mobilu a prožila jsem TikTok. A teď tady mám teda svačinu, k svačině mám tady teda kousek pomela a pak jsem si tady do misky dala asi 300 gramů cca. Cca 300 gramů z kiru, pak jsem si tam dala dvě odměrky dobré vlákniny a trochu větší odměrku tady těch medových kroužků a to si teda tady jdu sníst ke sváče a k tomu se budu teda koukat na něco na YouTube, nejspíš. Na Netflixu asi ne, protože tam mě teď moc nic nebaví. Je teda nějakých 5 hodin večer a já když teda půjdu na večeři, tak bych chtěla hrát Duolingo. Chtěla bych teda splnit nějaké lekce, jakož jak můžete vidět, tak mám teda nově plus, nebo i spíš tady, tak mám teda nově plus verzi. Sdílela jsem teda na stories, ozvalo se mi 5 slečen, takže jsme se společně složili na plus verzi. Pokud se na to holčiny koukáte, tak doufám, že se stále učíte a že vás to fakt nemotivovalo, protože mě to opravdu nemotivovalo dost ta plus verze, jakož teď najednou máte prostě tolik strašně moc jako možností, že nejenom, že tam máte třeba tohleto, což je úplně skvělá věc, kde získáte prostě nějaká ta XPčka, ale hlavně si tím procvičíte všechny ty možnosti, jako chyby, pak pronunciation, jakože mluvení a tady poslech a získáte za to těch 15 minut zdvojnásobené XP, pak hlavně získávám mnohem víc těch XP, protože mám 200 a když se kouknete, tak fakt já jsem jako exporovala úplně nahoru, protože najednou můžete splnit víc věcí, protože máte, ne tady ne, tady máte neomezená srdíčka a to je strašně dobrý a strašně mi to pomáhá. Mám zároveň hodně těch fialových už uzavřených, chtěla bych teď teda dokončit tady questions, možná market, language, něco z toho si vyberu. Pak teda mám tady hodně oranžových, zelených, červených, tady pár fialových, pár modrých. A to všechno chci jako dát do těch zlatoučkých, což nevím, to se mi to asi nepovede. Ale pak mám teda tady ještě španělštinu. A teda to není vůbec špatně, na to, že jsem samouk, tak tady už mám na červený, pár fialových. A tady pak k konci už jsou teda zelený, který právě potřebuji dát na červený, abych to zapakovala. Pak pojedu teda tady modrý, co jsou teprve první lekce, nebo myslím, jo, nějaký to, že jsem splněla jenom první lekci a pak budu teda pokračovat dál. V té španělštině je toho opravdu hodně, ale co musím říct, že když máte cizí jazyk, ne angličtinu, ale ty ostatní, tak je úplně skvělý tady ty příběhy, protože na nich si nasvičíte jak mluvení, tak hlavně poslech, tak celkově v podstatě úplně všechno i gramatiku, protože tam je fakt všechno a nejlepší je fakt ten poslech, že to tam posloucháte, ale já se teda věnuju momentálně nejvíc té němčině, takže si jdu tady splnit nějaký ty úrovně nebo ty lekce a zároveň si jdu tady splnit tohle to nejspíš, abych měla ten plný počet těch XPček. Už je večer, jsem ale všimnou, že jedno. Ale jde o to, že bych chtěl učit a vlog teda bude pokračovat zítra. Zopakovala jsem si teda před chvilkou takhle slovíčka z němčiny, která zítra píšeme. To teda tady tu dvojstránku, nebo dvojstránku, 1,5 stránky A5-ky. Slovíčka, ještě si tady potřebuji probrat tady ty, protože tady to mám strašně moc a už se mi to nevejde. Zároveň jsem si dneska zapomněla ve škole diář, takže si ho musím dát do tašky, jelikož jsem chtěla plánovat, jelikož je pondělí a neměla jsem u sobě diář, což je nejhorší varianta, co může nastat. Pak, co mě dneska plánuje, čeká se ještě učit, tak další, co mě čeká se učit, tak je na poslední, myslím, že to je poslední, se budu učit o myších a lidech. Dneska je to teda třetí den, takže to mě čeká.
A pak, jelikož ve čtvrtek, myslím, píšeme ze Švýcarska, jo, ze Švýcarska, tak se budou učit Švýcarsko. Zatím jsem se psala teda jenom tohle a ze druhé strany otci, ale ještě mi tam k tomu chybí fakt hodně, protože tady mám třeba pracovní list na Red Bull, který tam prý taky bude, pak tam má být ještě Sisi. Což ten papír mi někam zmizel, už ani nevím, kde je. Takže Sisi někam zmizela, tu někde najdeme určitě pak. Sisi nevím, kde je, ale tady mám ještě... Jo, tak tohle je z Elisabeth von Osterreich. Nevím, kde se to hlavně vzalo tady. Jestli jsem to tam uměl položila. I don't know, a hlavně bych potřeba najít jako ty základní informace. To je jedno, někde se ten papír určitě najde, někam jsem ho... Nevím, kam jsem ho prostě zahrabala. A další, co si myslím zapomněla vyplnit, tak je teda tady tam aspoň denní. Ten si určitě teda vyplním. Teď se teda půjdu učit a my se uvidíme zase zítra. A to teda v úterý. Teď jsem chtěla říct, že dnešní outfit je trochu zajímavější, než jsem měla včera, ale už si nějak nespomínám, co jsem měla včera. Zase svetr, vlastně takovou zase svetr. Ale dneska mám svoje oblíbené proužky, opět modré kalhoty z New Yorku. Mají protein ponožky, teda jsem svetřík nevím, kde je, ten mi přinesla teda babička. Pak na ušnice jsem teda kupovala v Primarku, ale už hodně dávno zpět. Podle mě jsem je kupovala někdy v létě, takže už je to docela dávno, ale stále 80 korun, jsou takhle nádherný a fakt jako vypadají strašně krásně. Takže jestli budete mít někdy cestu kolem, tak se určitě koukněte takhle na ty doplňky, protože zrovna na ušnice si myslím, že tam mají docela hezký. Je teda 7:30 ráno, je úterý, pokračuje tenhle ten vlog a já se půjdu dělat snídaní, jelikož za chvilku odjíždím do školy. Udělám si zároveň i svačinu do školy, co to je, to nějaký divný, taky nezavřený úplně. Takže si udělám svačinu do školy, všechno vám ukážu. Nikdo doma není, máma je v práci, ségra už je ve škole, táta odešel právě do práce, takže věřím, že vám něco i v kuchyni povím. Připravila jsem si teda akorát těsto na lívanec, jdu si teda udělat jeden obří lívanec. Recept na těsto už nejspíš znáte, 1 celá odměrka, přibližně to je teda 30 gramů, proteinu a ovesných vloček. Pak teda přidávám kypřící prášek, lžičku jogurtu, používám teda tady ten od Holandie a jako poslední přidávám vodu. Pak to teda všechno smíchám, dokud to nemá skvělou konzistenci, naleju to na pánev a udělám jeden obří lívanec. Lívanec už teda za chvilku bude hotový a musím říct, že dneska se mi nějak dobře povedl, protože jsem ho hezky otočila, je takový furt kulatý, protože většinou se mi tak nějak jako nějak zmuchla a už tak moc kulatý není, ale jak můžete vidět, tak fakt vypadá docela kulatě. Navrch dám teda takhle opět selský bílý jogurt, pak teda tady kousek ananasu, jedno malé kiwi a samozřejmě nesmí chybět moje oblíbené ořechové máslo a tentokrát s příchutí cashew crunchy. No a ke svačině jsem si teda udělala tady rustikální bagetu, kterou jsem namazala žervé, dala jsem tam 40% ajdám, pak kousek salátu, k tomu jablko a než půjdu domů, tak si sním teda tady ten high protein malina jogurt od Olmy a k tomu si dám takhle mandarinku. Je 14:59, já jsem dorazila domů a půjdu si teda zacvičit. A jakož dneska se moc na cvičení nějak necítím, tak jsem se rozhodla, že si dám tyhle tři videa od Blogilates, a to teda plie squat challenge, což je na vnitřní stranu stehen, pak tady 20 minut na vnitřní stranu stehen, což tu video jsem cvičila, než jsem začala cvičit s činkama strašně moc a strašně mě bavilo a pak jsem docela dost cítila i vnitřní stranu stehen a nakonec si dám teda tady ten workout a ten by měl být zaměřený na vnější stranu stehen. Já mám tady do cvičína a chtěla bych vám doporučit jeden seriál, co jsem včera rozkoukala. Je to teda... Já to nemůžu vědět nahoru, protože to začíná jako mluvit, ale jo, vlastně já tady můžu zlumit zvuk. Jmenuje se teda Love Never Lies a je to teda seriál, já jsem zatím zkoukla jako první dva díly, takže zatím jim jenom takhle ze začátku, že se tam prostě hraje o peníze, jsou tam páry a musí přiznávat pravdu, jakože jestli svýmu
tomu partnerovi, jestli mu vždycky byli jako upřímní, jestli mu v něčem nelhali a kdykoliv jde zalžou, tak se jim peníze strhávají a podobně. Je to docela zajímavý, má to teda 7 dílů, což není tak moc, ale musím říct, že mě ty první dva díly zaujaly, takže já se za chvilku půjdu udělat svačinu a kouknu se rovnou na díl číslo 3. A k dnešní svačině jsem si teda vzala jednu švestku, pak teda jednu mandarinku a tady do misky jsem si dala otučněnej skyr a medové kroužky. Je teda 18:16, já jsem zkoukla teda 3 epizody toho seriálu, co jsem vám ukazovala a teď si k večeři teda dělám lívanec a navrch dám teda takhle tady ten jogurt, co jsme koupili, myslím si, že včera právě s mamkou v Lidlu. Je to teda aktiv s příchutí perníku. Vůbec nevím, jak může chutnat, ale věřím, že bude chutnat dobře, protože to je s příchutí perníku, tak uvidíme. A navrch si dám teda ještě takhle jedno jabko. Tak tohle jogurt. Teď jsem jenom olízla to víčko a za mě, jenom se mi to stačilo ochutnat, dávám rovnou 10 z 10, protože ta chuť je strašně dobrá. Chutná to fakt výborně. Teď nevím, jaký to má úplně jako makra. Jestli bych za to dala taky 10 z 10, ale ten kelímek má 125 kalorií, docela i dost bílkovin, na to, že to není žádný proteinový jogurt. A za mě ho můžu teda doporučit vyzkoušet, dokud ho teda mají. Krásný večer, já se jdu teda učit. A to jste určitě nečekali, jelikož tady mám všude takhle nějaký věc, co to tady je. Což jste určitě nečekali, ale jdu se teda učit tentokrát ne žádnou maturitní, nebo tohle je v podstatě maturitní otázka, ale ne maturitní otázku z češtiny. Jdu se teda pouze učit tady německou otázku, nebo no ano, vlastně já si budu moc tady za chvilku vybarvit to políčko, protože to je německá otázka na maturitu. A jdu si teda učit tady mapu, kterou jsem se začala učit včera Rakousko. A pak tady mám teda rozepsaný, ještě to nemám hotový. Tak teď jako mi došlo, proč mám tady nadpis Švajc, když se učíme o Österreich. Nebudu to přepisovat, ale mluvíme teda o Rakousku, tak nevím, proč tady mám Švýcarsko. Nevím, jak se mi to podařilo, ale učíme se teda o Rakousku. Mám tam Vídeň, nějaké ty osobnosti, austriacism, oci, základní informace o Red Bullu, Salzburg. A ještě si budu muset vypsat tady, myslím si, že to je poslední věc, a to teda Edelweiss, což je nějaká kytička, nevím, nějaká kytička prostě. Takže tady Salzburg, Hymne a Edelweiss, to jsou teda poslední věci, co mi zbývají. Ty si teda dovypíšu, myslím si, že budu potřebovat ještě asi papír, protože toho bude asi ještě trošičku víc a to mě teda čeká dneska. Koukala jsem teda na 3 epizody toho seriálu, to si myslím, že jsem vám říkala a možná se kouknu ještě dneska na jednu, ale to nevím. Chci hlavně dodělat tady výpisky a pak hlavně potřebuju se tohle to nějak zopakovat, teda tohle se zopakovat, učit se i ty nový, takže já si to teď nejdřív zopakuju. Pak si udělám výpisky a pak si přečtu rovnou ty výpisky, abych se je trošičku už začala učit. Jelikož to píšeme teda v pátek, myslím si, že tím stíhám docela dobře. Mapku už jsem se tak nějak začala učit a uvidíme se teda nejspíš zase zítra. Já se teď jdu učit. Obávám se, že tohle vlog není úplně zatím nejzajímavější, ale upřímně jako jsem maturant, maturuju za pár měsíců, tak co bych se mohla čekat jinýho, než se prostě budu učit, učit, učit a učit. A vzhledem k tomu, že už cvičím, zítra to vlastně bude 12. ledna 2016 jsem začala cvičit, co jsem si psala teda do diářku a pak jsem to napsala právě tady, to máte i v popisku, nebo někde to mám někde na YouTube, na sociální síti, tak to bude 6 let, zítra to bude 6 let, co pravidelně cvičím, bez nějaký další pauzy a předtím jsem vlastně ani necvičila, jsem nikdy žádnou další pauzu neměla, kromě dovolí, takže 6 let, co cvičím zítra a teď jdu dělat němčinu, protože maturita je za rohem, píšeme z toho testík a já se potřebuji naučit. Přeju vám krásné ráno, je středa ráno a já mám nějakou divnou ofinu. Dala jsem si na ní nějaký takový ten suchý šampon z vůní kokosu a celkově tady je nějaký divný světlo. Mám na sobě teda svetr, protože venku minus 4 stupňů, nevím jak se to řekne, ale minus 4, chápete to? Prostě to je hrozný počasí a vůbec se mi nelíbí, že má vysat minus 6 v sobotu, když jdu zrovna do práce, což je úplně skvělý. A jelikož už je půl osmé, já musím za hodinku vyjíždět, tak jdu udělat
snídaní nám s mamkou. Jdu udělat svačinu si do školy, natočím vám to tady zase a pak se pomalu vydáme do školy. Dneska jsem měla mít hlavně do 12, vrátilo mi tam 2 hodiny španělštiny seminář, takže místo do 12 mám do 2, což jako radši bych šla domů ve 12, ale co se dá dělat. Jdu na oběd, snad vám ho natočím, protože jsou fazole. Já jsem dneska šla, já nikdy nechodím ve středu na oběd, nebo málo kdy chodím ve středu na oběd, ale jak jsou fazole, tak jsem si řekla, Kačonko, půjdeš prostě na oběd, protože fazole mám strašně ráda a teď už jdu připravovat snídaní. Je teda 3:30, já jsem teda před chvilkou přejela domů a dneska už mám docela sílu na nějaký pořádný workout, takže si dneska dáme upper body a to teda půl workout, asi si dám půl workout, což znamená, že budu cvičit na bicepsy, záda a břicho. Já vám se dám teda nějaký záběry opět, jinak nevím proč, ale dnešní den jsem strašně ve škole táhla, protože já jsem byla a najednou ty vlky první hodina jako dobrý. Ale ta druhá, třetí hodina, to se strašně táhlo, už španělština na semináři, taky jsem prostě furt koukala na hodiny, už jako jdeme domů a furt nic, naštěstí, pak jako už byl konec a už jsem doma. Oběd byl dobrý. To jsem se docela pochutnala, tady máte jenom fotku, protože jsem nechtěla točit, protože byla plná jídelna. Teď si teda půjdu zacvičit, dávám si nějaký záběry, pak se protáhnu a pak se nejspíš kouknu na učení, protože z toho píšeme v pátek, dneska je vlastně středa, takže dobrý, ještě stíhám, ale je tam toho docela dost. Je čtvrtek ráno a teda se pokračuje, včera jsem teda už natočila, ale to nevadí, dneska to napravím. Je teda 13.1., ještě že není pátek, protože to by nebylo úplně nejlepší datum, ale nevím, jak moc to sedí, jestli 13. je fakt tak špatný, když je to v pátek. A já teda cca za hodinu budu vyrážet na autobus, už jsem se teda oblíkla, dělám si snídaní, ale jako šedule táta, tak jsem přišla natočit úvod nahoru, ačkoliv jsem to měla v plánu natočit dole, takže vám ukážu snídaní, zatím si dělám makejk, nevím, jestli se mi povede, protože jsem tam nedala vajíčku, dala jsem tam jogurt a minule, když jsem tam dala jogurt, tak se moc nepovedl. Ke svačině si budu dělat nějaký obložený pečivo asi s jablkem nebo s mandarinkou, to vám samozřejmě ukážu. To by byl teda úvod k dnešnímu dni a já se teda půjdu dopřipravit snídaní a udělat si svačinu. Jinak tady můžete vidět můj dnešní outfit, mám teda tady ty modrý kalhoty z New Yorku a pak tady ten svetřík, který je myslím z Shein. Mně se strašně líbí ta barvička, jak je burgundy. A hlavně se mi líbí roláčky, protože já mám strašně ráda roláky. A tohle by byl můj dnešní outfit a já teď jdu teda zpět do kuchyně. Už jsem teda doma, převlíkla jsem se do cvičícího, mám teda tady ten krásný barevný spodek. Já jsem chtěla říct outfit, ale ne outfit, ale spodek. Tady to má strašně krásnou barvu, ale neobjednávala jsem si k tomu podprsenku, myslím si, že ani nebyl, takže tu mám jenom tady tu černou, protože ten topík s dlouhým rukavem se k tomu úplně nechci brát. Dneska mě teda čeká workout na spodní část těla a je to teda poslední workout v tomto týdnu vlastně ne, ale v tomhle vlogu, protože budu pak cvičit až v neděli, jakož zítra jdu po práci po škole na brigádu. A to teda na pár hodin. Jdu se teda zacvičit na spodní část těla, teď nevím, jestli jsem to říkala, ale vůbec ještě nevím, jestli si dám jako nějaký těžký činky nebo nějaký lehký, protože se cítím, že bych si nejradši dneska dala nějaký lehčí workout, ale zároveň vím, že se rozehřeju, nebo cítím sobě, že se rozehřeju a budu chtít fakt jako dát 100 kg na hejtra zase, takže vůbec nevím, co vy tady uvidíte, dávám tady nějaký záběry a teď už si budu zacvičit. Já mám
mám na svičíno. Musím říct, že dnešní workout jsem čekala, že bude trošičku lepší, než ve skutečnosti byl. Protože sice jsem zvedala 100 kilo, ale většinou zvedám 100 kilo a začínám 12 opakování. Dneska jsem 12 opakování ani nedala. Teda začínám 12 opakování. Nevíc mám 12, pak jdu 12, jsem šla dvě série a pak jsem šla dvě série 10. Dneska jsem šla 10, 9, 8, 7 a byla jsem pak ráda, že jsem to zvládla. Teď když tak koukám do počítače, protože jsem včera se stříhala video, jak se učím na maturitu, takže tohle video, jak se učím na maturitu, už je dávno online, takže se na ně určitě koukněte, pokud se koukáte na tenhle vlog a pokud to smaturujete, nebo jestli vás čeká nějaká větší zkouška, myslím si, že to video může pomoct takhle komukoliv. A to video bych chtěla dneska vydat, je teda čtvrtek, měla jsem to původně i v diáře, takže jako konečně jsem něco napsala do diáře a ono by se to jako splnilo, že prostě napíšu, že ve čtvrtek vydám video a ono se pak vydá, nebo vydá, nevydá se samo. Musela jsem ho včera sestříhat ještě večer, ale je to povídací video a mě strašně baví editovat i povídací videa, ale tím, jak je to jenom povídání, tak to není takový záživný, jako když máte vlog a prostě tam ty závěry mění, ale je to podle mě zase lehčí, než když musíte naházet všech těch třeba 50 závěrů do jednoho videa, pak některý zrychlit, některý bez zvuku, přidat tam hudbu. Samozřejmě někde ta hudba jako nemůže být, protože tam zrovna je ten klip stišený, takže pak by tam bylo jako ticho a pak zase začátek té hudby. Takže je to těžší na edit, ale tady to video, povídací videa jsou zase náročnější na natočení, takže si nemyslete, že povídací videa jsou nějaký lehčí, protože tam musíte nastavit světlo, musíte nějak vypadat, musíte mít o čem mluvit a musíte prostě to video celkově nějak vypadat. Ne jako takhle, že si prostě sednu, tady mi všude trčí vlasy, tady mi určitě teče i baby vlásky, jsem celá červená, jsem tady ve sportovní podprsence, tady mám otevřený dveře. A já teda teď jdu video připravit. Jdu ho nějak celý udělat, aby bylo dneska online a v 15.30 bych ho tak nějak chtěla vydat. Potřebuji teda ještě udělat náhledovku tady na iPadu a připravit tak nějak ten popisek a tohleto a pak bych ho teda vydala. A až splním teda ten bod, tak si půjdu udělat i svačinu. A dnešní svačina je trošičku jiná, než bývá obvykle. Mám teda ke svačině tady žampiony, které jsou plněné. Myslím si, že to mamka většinou dává hermelín, pak nějaký strouhaný sýr a vajíčko. Tady ty plněný žampiony dělala teda včera, takže jsem si je teď jenom ohřála a dneska je s ním. Pak tady mám jednu mandarinku, plátek toastového chlebu a tomu si dám teda tady ten můj oblíbený řecký jogurt jablko hruška. Je to teda moje asi nejoblíbenější příchuť, pak ještě myslím prodávají meruňku a malinu, ale musím říct, že tady tam mi chutná nejvíc. A pokud teda nevíte, tak tenhle ten jogurt je teda z Penny. Bohužel se dneska neuvidíme jinak, než zase u učení tady, opět u Österreich, a ne, furt jsem neodpravila to Švýcarsko na Rakousko. A jdu se teda teď učit ještě jednou, nebo naposledy vlastně, Österreich, protože zítra z toho teda píšeme na němčině a to teda 5. hodinu. Což já bych byla jako nejradši, kdyby vždycky se všechny testy psaly první hodinu, abyste to měli tak jako z krku, protože pak se stejně nejvíc soustředíte na to. Předtím máme ještě hodinu češtiny, což není úplně nejlepší kombinace. Neučím se teď ani na maturitu, protože tohle je jedna maturitní otázka a je tam toho poměrně jakože dost, vlastně dvě otázky, protože Vídeň je tak samostatná otázka, což nechápu, proč jako Rakousko a pak je samostatná otázka Vídeň, když jakoby, když si táhnete Rakousko, tak můžete vlastně mluvit i o Vídni, což je plus pro nás, jo, což je asi plus pro nás jako pro maturanty, ale i tak je to takové zvláštní, nebo aspoň to přijde zvláštní, takže já se tady jdu učit, uvidíme se nejspíš zase zítra, protože tohle z toho jakoby se to chci fakt naučit, jelikož jsem si jako počítala průměr a i kdyby dostala 4, tak mi furt vyjde na vysvědčení 2, což je v pohodě, jako na 4 to nějak jako udělám vždycky. Ale i tak bych chtěla dostat lepší známku, protože přece jsem maturant, takže ta učitelka, když uvidí, že mám 4, tak z toho nebude určitě nadšená a obávám se, že kdyby se to zapamatovala k maturitě, tak to nebude plus pro mě. A hlavně si to chci naučit, protože z toho přece jen budu pak maturovat, takže čím lépe se to teď kvalitně naučím, tím lépe pro mě v budoucnu, až to budu učit opět na maturitu. A jo, zítra je pátek, uvidíme se naposledy v tomhle tom vlogu, zítra mířím i na brigádu, takže tady těch závěrů asi tolik nebude. Tenhle ten vlog je fakt takový jenom, že cvičím, jim a učím se, ale bohužel některé dny vypadají takhle, protože jsem přece jen maturant, takže většina mých týdnů pak vypadá tak, že se jenom učím, cvičím, jím a vlastně nic jiného ani nedělám, mi přijde občas. Jo, zdravím, dneska je poslední den tohoto vlogu, je pátek, 6 ráno a na to, že je pátek, čekala bych, že ten den bude takový jako nejlehčí, nejkratší, tak dnešní den byl docela náročný, jelikož
Mám teda 5 hodin, což je teda malinko, ale mám 3 matiky za sebou hned ze začátku. Předtím mám konzultaci ohledně mé závěrečné práce, pak poslední hodinu, 5. hodinu píšeme z němčiny a pak jdu teda na 4 hodiny na brigádu a zítra jdu rovnou na raní. Takže tak lehkej den, jak jsem si myslela, jako že by mohl pátek být, to úplně nebude. Celkově teď pátek jsou to docela náročný, protože jak jdete na brigádu a ještě po škole jdete na brigádu za sebou, tak si myslím, že to bude docela náročný. Takže už aby byla tak sobota jako 3 hodiny půl čtvrté, abych si mohla jako chillovat, nebo nejlépe neděle, kdy budu doma. Abych teda byla doma, zacvičila si a dělala třeba nějaké věci do školy. Je teda 6 ráno, což se mi taky nelíbí, protože jsem teď 3 dny stávala třeba tak jako 7, 7:10, nebo celkově jsem měla taky jako pohodový ráno doma, nasnídat se a takhle, takže to bylo takový pohodovější. Asi za 4 hodiny musím odcházet, takže já si jdu do připravit snídani, pak vám ukážu svačinu, pak si nejspíš vezmu jednu tyčinku s jabkem odpoledne na brigádu, to ještě musím vymyslet, to ještě nejsem si úplně jistá. Pak si vezmu ještě nějakou sváč určitě na brigádu, takže vám ji tady když tak ukážu, nebo vám to pak řeknu, kdybych to teda teď nenatočila. A na večeři už teda půjdu doma, budu končit v 6, mamka mě teda vyzvedne domů a pojedeme pak spolu domů. Vypadají úplně příšerně. Proč to tady tak všechno trčí? Doufám, tím, že jsem si včera měla vlasy. Vypadám tak krásně. Už je teda večer. Je, kolik je hodin? 19:18. Já tady vařím a když si stoupnu jako na normální moji vejšku, tak jsem takhle vysoká, takže si stoupnu na špičky, abyste byla aspoň takhle jako vidět. A vařím tady akorát kaši na zítra, protože jdu na brigádu. Byli jsme teda ještě nakoupit pro tetu, jelikož je v karanténě a tady končí na konci týdne, takže jsme tam s mamkou zajeli. K takové první části večeře, když jsem akorát odcházela z brigády, tak jsem měla tu teda tyčinku, ten flapjack, co jsem vám ukazovala ráno. A k tomu jsem si ještě koupila otočněný řecký jogurt. No a teď jsem si teda snědla to, co jsem vám ukazovala, a to teda mandarinku a parenicu. Já třeba nevím, proč mám strašně ráda parenicu. Parenice je snad lepší, 100x lepší než korbáčiky. A jako parenicu bych mohla jíst každý den. Fakt jako, já jsem ten asi největší milovník síra, takže parenice je fakt moje oblíbené jídlo. A jako si teda stávám na brigádu a jdu teda na ranní směnu, tak si tady vařím akorát kaši, vyndala jsem si i nějaký jídlo, co budu mít k obědu. A dnešek byl teda i hodně krátký a doufám, že tam není moc slyšet to, jak tady míchám, ale jako já to nechci moc připálit, protože už se mi to párkrát stalo a není to úplně nejlepší. Každopádně takhle bych asi zakončila tenhle ten vlog. Doufám, že se vám teda ten týdenní vlog líbil, že jsem vás trochu inspirovala, trochu motivovala, už byly fakt špičky, ještě jsem včera cvičila na lítka, takže jako to není moc lehký sát tady na špičkách. Doufám, že se vám teda tady ten vlog líbil, pokud to tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru. Dole do komentářů mi určitě můžete napsat, jestli vás týdenní vlogy baví, nebo jestli máte radši jenom ty kratší. A pokud mě ještě neodebíráte tady na YouTube a nechcete přijít ani moje další videa, tak dole nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně uvidíme u další videa. Tak ahoj!